Víš co, ti tady odsaď pryč, máš keci. Je tady teda 50% riziko deště. Tady je, ale... Na jedničce dávali celý den. Proč teď má pršet? Jsi nemocný, musíš domů. Mokej. Jsi rychlejší. Svoboda. To je svoboda, jo, tak to je rychle běžel. Tak to není. Tam byla svoboda. Hezké! To není pravda. Jo. No, ještě to mohte. Tam taky. Pojď. Nebo to. Škoda. Ještě. Ještě jednou. Co si? Jeden na druhé. Já prosím. Ala. To bylo ty, no. Pojď, Radku. A řešte. Jdu tam hned. Nebojte se. Tak, hotovo. Ale tam mydlí, ježiš. Peťo do něj, to je ono, to je ono. Jen ať se lehne, ať se odpočine. Já jsem ale důmyslný. Pojď, budeš tam první. Ano, jo, je to hotový, ježiš, to je škoda. Pošliš tam. Pozdě. Hele, jdu tam. Jo. Svoboda, prosím tě. Taky ne.
Štrkáš za zadu do něj prostě. Počkej, já ho neuvidím, ty právě. A já ho to ještě No, naraj, ježiš, chlap, už to měl 40 hodin. Hej, Tak ten duben těch pár dní co udělal aspoň. Ani tomu nebo. Dobře, tak to bude mít za... babičku a Míšu. Čau. Čau. Ježiš, to tam možno. Já příště z dálky pěkně. Nevadí, hrby. Jsem mu řekla, že našla půjde pohledy. Právě, právě. Možná to hlavně nejhodný stránky. Tak je nové posekání pro pořádní Španěly. No, tak oni by měli bez nás. A na výkladě. No, to si už je tady domačky, že konečně. Když si uděláte body nějaký. Mám kompík a kůžík. A ty skvůlek máte. Věc nás 46. Jo, jsem okej.
Komárek.
Ale hlavně Martin tam nevidí ty hráče. Vždycky se říkalo na raž. A co jsem zatáhl? Zabalou. Zónově. No a góla z toho Destina, akce góla by byla. To je ono, to byla akce jak no. Tak já jsem ji vzal, já jsem ji tam cvičil. No, jako. To tam padne. Jo. Jo, tady to je taky vonavý, jo. To je taková ta tyčinka, kdy sní pes a pak vypije dva litry vody. Poslouchá. Lehni. Ne, ale není, ne, to není, ani se. Šikej. Jarko, mě hodilo znám, ty vole. Jak vyšel v hřiště? Vy ho majte prav se tvá měsíc, ty. Tuhle kemí, vole. Tady budeš tam dopoledne? Jo, to jsem říkal, že to bakráč, že ten sečer.
Oni už byli divný tady ve čtvrtek, nastali čaje, tady to bylo v líkárně. Tak jsem vylezil s Tomárem, tady jsme si pojď. Takže on už hodně nic. Půzo tady. Ráně ty horony čele. Normálně jsem takhle se vracel trhnout a vyšel. Hezký. Nejte kluci. Muselo volat. Půzo! Podlej mi pivo, dostaň mu to! A makej. To měl půjčit na první. Škoda, neprosím. Ne, půjdej! Ne! Je to horký. Ty omáčky kud si nejdou. Víčo, teď si šel do toho tvrdě. A ještě, že je nevnímají, ty. To tady není teď dívo. Tak je sexy. Ten růž!
Přinesu klukům nebo to, já jsem se nikam. Od pěti. Tak jde do práce, Pavel, ne? A Bčko hraje od pěti, Ačko hraje zítra. Bílá! Do ní,
Dobrej. Jen. Čau. Vystavlou! Tady, kam mám do kolu mapu. Čítala, co mu chyběla.
A to ještě není jistý. Není to ještě. Ty jsi už konečně gola a se po dlouhý době ne. Hezky prohozený, to by měl být gol. A teď ale nevím. Thank you.
Jurečka. Jo, ale ta rádi hrmi to kopila. Ale tady ukážím vlastně, když se celý karton, nebo mám tady to. A to taky, tam s tím velmi šermoval. A už náraj, to nešu dalšinu. Čau. Občanka ví, že vypadá jako někým říkali.